filmy s mladým čarodějem Harrym Potterem můžeme na obrazovkách vídat už více než 20 let. A ještě déle máme k dispozici knihy s jeho příběhem. Jak dobře filmy a knihy znáte, si navíc můžete ověřovat na kanále Cage Dragon pomocí těchto kvízů. A nemůže samozřejmě chybět ani ten k první části Relikví smrti. Pravidla jsou opět jednoduchá a stejná jako minule. V kvízu se nachází 5 kategorií otázek, každá je zaměřena na jinou věc z příběhu. V každé kategorii je pak 5 otázek, 4 za 5 bodů, na jejich zodpovězení by vám mělo ve většině případů postačit zhlédnout film. A poslední 5. za 10 bodů vychází především z knižní předlohy. Celkově tedy můžete v kvízu získat 150 bodů a ještě 20 bonusových za otázku od jednoho z diváků. Dle vašeho skóre také dostanete známku podle této tabulky. Určitě do komentářů napište, kolik bodů jste získali a které bradavické koleji byste je připsali. Pokud se vám kvíz bude líbit, nezapomeňte na like, odběr a teď už se můžeme pustit do otázek. Zavraždění. Válka se smrti Jedi a pánem zla propukla naplno a je tedy jasné, že obětí tohoto souboje bude přibývat čím dál více. Proto jsem se jako první kategorii rozhodl zvolit postavy, které byly zavražděny během první části posledního dílu Harryho Pottera. Vraždu můžeme vidět v jedné z úvodních scén, kdy při schůzce smrti Jedu s Voldemortem je jako exemplární příklad zavražděna profesorka studia modlů z Bradavic. Jak znělo její jméno? Jmenovala se Charita Burbidgeová a na její hodiny docházela znám známých postav, paradoxně jen Hermiona. Že byl Snapem zabit Albus Brumbál, všichni víme z konce Prince dvojí krve. K jeho smrti však sepsal jeden z jeho blízkých přátel nekrolog, uveřejněný v denním Věžci. Kdo byl autorem vzpomínky na Albuse Brumbála? Byl to Elfias Dóže, se kterým se Harry později setká na svatbě Billa a Fleur Weasleyových. Nový ministr kouzel si ve své funkci dlouho nepobyl. Ministerstvo velmi rychle padlo do rukou Voldemorta a vrcholem bylo právě zavraždění nového ministra, který se jmenoval... Rufus Brousek. Jedna z posledních věcí, které stačil udělat, bylo vypořádat Brumbálovu poslední vůli a předat ji hlavní trojici v Doupěti. Svým životem zaplatil zhledání s pánem zla i výrobce hůlek, který v minulosti vlastnil tu Bezovou. Jak se výrobce, mimo jiné autor hůlky Viktora Kruma, jmenoval? Byl to Mikech Gregorovič. Uznávám samozřejmě jen příjmení. Právě jemu ukradl hůlku mladý Grindelwald, po jehož souboji s Brumbálem skončila u bradavického ředitele. Jednou z nejsmutnějších smrtí v celém příběhu je skon skřítka Dobbyho. Ten nepřežil zásah nožem Bellatrix Lestrangeové do břicha a zemřel tak v Harryho náručí těsně poté, co ho dostal do bezpečí Lasturové vily. Harry se ho rozhodl pohřbít, a to bez kouzel. Jedno však použil, a to k tomu, aby na náhrobek vyryl nápis. Víte, co si na Dobbyho hrobě můžete přečíst za slova? Zde leží Dobby, svobodný skřítek. Při této scéně ukápla slza nejednomu fanouškovi série. Harry Potter nesmí zemřít. Harry Potter byl nejdůležitějším člověkem, o jehož bezpečí usiloval nejen Fénixův řád, ale i ministerstvo. Tedy do té doby, než jej ovládl Lord Voldemort. Právě proto bylo nutné ho dopravit na bezpečnější místo, než byl dům v čísle 4 v Zobí ulici. Plány řádu však komplikovala také schopnost ministerstva sledovat čáry a kouzla neplnoletých kouzelníků. Jak se tento kontrolní mechanismus, který Harry stále na sobě měl, jmenoval? Šlo o takzvaný hlídáček. Díky němu ministerstvo okamžitě zaznamenalo, že v Harryho blízkosti bylo použito kouzlo. Vzhledem k honičce se smrti Jedy v rámci přepravy do Doupěte, už se na něj později nikdo neohlížel. Důležité bylo přežít. Jak už jsem zmínil, Harryho se řád rozhodl přepravit na bezpečnější místo. K tomu vymysleli plán zvaný Sedm Potterů, kdy se hned 6 dalších lidí mělo pomocí mnoholičného lektvaru přeměnit na něj, aby zmátli případné pronásledovatele. Kdo všechno to podstoupil? Tady si video klidně zastavte, časomíra je velmi krátká. Byli to Ron, Hermiona, Flair, Fred a George a Mundungus Fletcher.
Když konečně dorazila většina řádu do Doupěte, okamžitě došlo ke konfrontaci ohledně prozrazení tajného plánu. Lupin si tak otázkou ověřil, jestli jde o skutečného Harryho. To stejné se rozhodl udělat s Lupinem i Kingsley Pastorek. A to tak, že měl Remus vyřknout poslední slova, co oběma řekl Albus Brumbál. Jak zněla? Harry je naše největší naděje. Věřte mu. A měl vlastně pravdu. Když už bylo jasné, že hlavní trojice neuprchne labkům v lese, Hermiona se rozhodla Harryho alespoň zamaskovat, aby nebyl okamžitě odhalen. Víte, jaké kouzlo k tomu použila? Šlo o žihadlové kouzlo, chcete-li žihadlovou kletbu. Ta způsobila napuchnutí celého obličeje jejího kamaráda, takže si nejen labkové, ale i všichni v Malfoyově sídle nebyli jistí, jestli je to opravdu on. Nevždy se ale trojici utajení dařilo a došlo k potyčce. Hned ta první se odehrála v kavárně na Tottenham Court Road, při níž dokázali v souboji zneškodnit dva smrtijedy. Harrymu a ani nikomu dalšímu se tak nic nestalo. Kdo byli ti dva, co trojici napadli? Byli to Antonín Dolohov a Thorfinn Rowell. Oběma pak Hermiona vymazala paměť. Ministerstvo kouzel. Vypravit se na místo ovládané Voldemortem? No, není na výběr, protože právě tam se nachází Vitéal. Proto si trojice připravila plán, kterým se hodlala na nebezpečné místo vypravit. A právě na to zaměříme první otázku. Každý z trojice totiž na sebe vzal podobu jiného zaměstnance ministerstva. Vzpomenete si alespoň na dva z nich? Ron se přeměnil na Rega Kettermoula, Hermiona na Mafaldu Hopkirkovou a Harry na Alberta Rancorna. Když se jim konečně podařilo na ministerstvo dostat, zjistili, že zničená fontána u vstupu byla nahrazena novou, která znázorňovala, jaké postavení přísluší mudlům. Jaký nápis, řekněme motto, bylo na tomto monumentu vyobrazeno? V kouzlech je síla. Tuším, že tento název měla i kapitola v knize, ve které se na ministerstvo dostali. Jednoho ministra jsme pohřbili, do čela ministerstva kouzel tak mohla být dosazena Voldemortova prodloužená ruka. Kdo se stal novým ministrem kouzel po Rufusi Brouskovi? Byl to Pius Břichnáč. Ve filmu to na mě působí tak, že by měl patřit mezi smrtijedy. V knize byl však pouze očarován kletbou Imperius, takže ve skutečnosti netušil, jak si počíná. Dolores Umbridgeová mohla v novém režimu ukázat svou pravou tvář. Soudila totiž nečistokrevné čaroděje a kouzelníky. Obvykle je posílala přímo do Azkabanu. Jak se komise, které byla členkou, jmenovala? Šlo o komisi pro registraci čarodějů z mudlovských rodin. Paralela s událostmi druhé světové války rozhodně není náhodná. Útěk z ministerstva nevyšel podle plánu. Trojice se totiž už nemohla vrátit na Grimoldovo náměstí, jelikož tam omylem spolu přemístili i Yaxleyho. Kam je tedy Hermiona místo toho přenesla? Respektive, jistě víte, že to bylo do lesa. V knize je však upřesněno, že jde o místo, na kterém všichni v minulosti byli. Pokud si na tohleto vzpomenete, máte tady 10 bodů. Raději to přímo ocituji. Kde to jsme? V lese, kousek od místa, kde se konalo mistrovství světa ve Fanfarpálu. Odpověděla Hermiona. Chtěla jsem něco skrytého a uzavřeného a tohle bylo první místo, na které si pomyslela, dořekl za ní Harry. Otázka od diváka. Svatba Billa a Flair nedopadla zdaleka tak, jak by si svatebčané a hosté přáli. Narušili příchod smrtijedů. Před ním však ale stačil na svatbu přiletět patron a všechny varovat. Kdo jej ale vyslal? Pokud si vzpomenete, 20 bonusových bodů je vašich. Byl to Kingsley Pastorek. V tu dobu se totiž nacházel na ministerstvu a byl tak přímým informátorem. Relikvie smrti. V existenci těchto mocných předmětů věřila jen hrstka lidí. Jak se ale ukázalo, skutečně existují a následně hráli v příběhu velkou roli. A tak si dejme snadnou otázku na úvod.
Dokážete vyjmenovat všechny tři relikvie? Poprosím o opravdu přesné názvy, jinak to nemůžu uznat. Bezová hůlka, kámen vzkříšení a neviditelný plášť. Symbol relikví připomínal jakési oko, ve skutečnosti ale znázorňuje tři předměty, které jste měli jmenovat v minulé otázce. Kde však poprvé Harry spatřil znak relikví? Bylo to na svatbě Billa a Flair, protože ho měl na krku Xenophilius Láskorát. Tehdy však tomuto znaku nepřikládal nějak velký význam. Symbol relikví se nacházel na hrobě v Godrikově dole. Čí náhrobek byl tímto znamením ozdoben? Byl to hrob Ignotuse Peverella, původního majitele neviditelného pláště, tedy třetí relikvie, a vlastně Harryho předka. Že je kámen vzkříšení ukryt ve Zlatonce, Harry zpočátku nevěděl. Brzy ale objevil, že pokud se jí dotkne rty, ukáže se nápis, chcete-li vodítko, kdy se Zlatonka má skutečně otevřít a vydat, co skrývá. Jak zní známý nápis na Zlatonce? Otevírám se na konci. Nakonec to ale bude těsně před Voldemortovým koncem a ne koncem života Harryho Pottera. Když se trojice vypraví za Láskorádem, aby jim vysvětlil tajemný symbol relikví, mají pochyby, že takové předměty mohou existovat. Láskorád jim však minimálně u hůlky vysvětlí, že její stopa v historii jasně patrná. V knize dokonce jmenuje čaroděje, o kterých se ví, že takovou hůlku měli mít v držení. Vzpomenete si alespoň na jednoho z nich? Měli Emmerich zlý, toho zavraždil Nikodém neblahý, od něj ji měl získat Godelot, později přešla k Barnabáši Deverilovi a toho následně zabil Loxias. A po něm ji měl získat jeden z dvojice Arcus nebo Livius. Kterékoliv ze jmen má hodnotu 10 bodů. Kdo to komu řekl? Na závěr jsem se rozhodl vybrat jednu záludnou kategorii. Z filmu jsem vybral několik vět, které jedna z postav řekla jiné. Ještě jednou připomenu, že jde o repliky z filmu, takže se tato konverzace třeba v knize nemusela vůbec objevit. Pochopitelně také repliky budu číst já a nepustím vám nahrávku z filmu. To by bylo moc snadné. Já to pořád nechápu. Proč musíme odjet? Protože tady není bezpečno. Jde o konverzaci mezi Vernonem Dursleym a jeho synem Dudleym, když balí auto, aby mohli opustit zobí ulici. Pojď, tati, Harry se teď s námi nechce bavit. Jen mu zdvořilost brání to říct. Tak to ukončila setkání na svatbě Lenka Láskorádová, když promluvila ke svému otci, Xenophiliusovi. Skvělý kecky. Hodně krátká věta, co? Tak to Ron pochválil doby mu jeho boty, když se ve filmu potkali na Grimoldově náměstí. Budu na to muset mluvit, aby se to otevřelo. A potom na nic nečekej. Tohle řekl Harry Ronovi, těsně předtím, než se pokusil zničit Viteál. Tahle věta by mohla vyznít trochu sexuálně, ale rozhodně to tak není. Kdo vyřknul? Nestyď se, zlato, pojď blíž. Bellatrix Lestrangeová takto oslovila draka Malfoye, aby se pokusil říci, jestli zajatec v jejich domě je opravdu Harry Potter. Já doufám, že se vám i 7. filmovo-knižní kvíz líbil. Pokud ano, dejte určitě like a odběr. Nezapomeňte si zkontrolovat podle následující tabulky, kolik jste získali bodů a jakou známku byste obdrželi, pokud by šlo o test u NKÚ. Za týden se na vás těším s dalším kvízem, který se zaměří na poslední filmové zpracování. A budu doufat, že na něj klikne zase spousta z vás.